Od malička jsem hodně četla a myslím, že to člověka hodně ovlivní. Kulturní prostředí, ve kterém jsem vyrůstala, že v rodině malíře, kde se hodně mluvilo o umění a poslouchala se hudba, vážná i jazz. Táta, který sice byl malíř, ale ovládal řemeslo dokonale, tak chtěl, abych i já vlastně uměla nejdřív řemeslo od základu a pak teprve uplatňovala své nějaké ambice. Volní. Vy jste studovala v ateliéru u Františka muziky na Vysoké škole umělecko-průmyslové a pak v letech 70 až 71 jste absolvovala postgraduální studium na Central School of Art v Londýně. To, že jsem šla na školu, že mě dali stipendium a umožnili mě vycestovat v roce 70, kdy už se zavíraly hranice, tak vlastně to bylo s podmínkou, že jdu na školu. Volně by mě nenechali vycestovat. Takže já na té střední škole v Londýně jsem docházela do ateliéru, kde se učila grafika, to znamená lept, akvatinta, sítotisk. A bylo to pro mě otevření nových dveří, ale využívala jsem spíš ten pobyt k tomu, abych se seznámila s úplně jiným prostředím a srovnala si v hlavě, co vlastně člověk chce, co nechce. Takže to byla střední škola a přece ta výuka byla hodně odlišná od té výuky v Čechách? Byla hodně volnější přístupem profesorů. Nebylo nutné předkládat práce, vlastně člověk mohl experimentovat. A v tom, myslím, se přístup těch škol vlastně u nás v Čechách a venku hodně lišel už v těch 70. letech. Vy jste později měla i možnost vycestovat a zúčastnit se stipendijních pobytů ve Francii, v Holandsku i v USA. V Americe jsem byla už v roce 69, ještě před cestou do Londýna, a ve Francii, v Holandsku jsem byla v roce 67, což byla cesta, kterou jsem získala jako odměnu za nejlepší závěrečnou práci ročníku. Byla to spíš poznávací cesta a chodila jsem po antikvariátech, galeriích soukromých. A kdybyste porovnala tehdejší úroveň grafického designu v zahraničí? Když jste v nějaké zemi a máte možnost tam být měsíc, 3 měsíce, půl roku, rok, tak vlastně začnete vnímat i to, co ta společnost produkuje, jako její nedílnou součást. A vlastně si přestanete uvědomovat rozdíl mezi tím, co je doma a co je tam. Protože začnete vnímat spíš ten život a kvás, který tam byl, než to, abych sledovala, jestli tam používají takový písma u nás, takový. A protože jsem měla povědomí o grafice, typografii, umění 20. 30. let, který bylo u nás, tak mně nepřipadlo, že by vlastně ty rozdíly byly tak velký, protože třeba v Holandsku ta grafika byla skoro stejná, jakou jsem znala ze starých knih Taigeho a Sutnara. A moc se to nelišilo. Vaší doménou je typografie a knižní grafika. Co vše zahrnuje ta práce na úpravě knihy? A jak se tato práce změnila v souvislosti s vývojem technologií? Jako můj přístup k práci to příliš neovlivnilo, protože si nejdřív rukopis přečtu, abych věděla, co budu upravovat. A většinou mě zadaná celá kniha, nikoli jenom třeba návrh na obálku. Takže seznámit se detailně s textem, pokud je to kniha, která je o architektuře nebo má být ilustrovaná, tak samozřejmě nedílnou součástí z toho se stávají fotografie, spolupráce s fotografem nebo s ilustrátorem, se kterým vlastně musím kooperovat od prvopočátku. Většinou jsem dělala i to, že jsem udělala kreslenou maketu, i v době, kdy už jsem dělala na počítači.
a předložila jsem to ilustrátorovi a řekla, dala jsem mu přesný mantinely, kde tu ilustraci chci mít a jak se s ní bude nakládat. Většinou to považovali za příliš velký zásah do své tvorby, ale ty výsledky nakonec ukázaly, že jsem měla pravdu, že ta kniha pak vypadala jako celek a nikoliv jenom text plus ilustrace, a tak, jak se to běžně dělá. Zachytit ducha knihy nebo myšlenku, to si musíte udělat poznámky a skici. A teprve pak jsem vlastně sedala k počítači a s nějakou představou jsem požadovala od počítače, aby mi s tím pomohl. Vlastně zamotat se do systému, kdy začnete, ten počítač vám vždycky nabídne tisíce možností. Ale v tom se ztratíte tak snadno, že pak z toho hledat cestu ven je těžký. Takže počítač, ano, výborný, je to rychlejší proti původnímu postupu, když se začínalo s fotosazbou, tak tiskárna dělala podle mě nadiktovaného předpisu sazby šíře, velikost písma, rozpaly. Dlouhý výjezdy, které já se střihávala a lepila do makety, protože většinou ty knihy byly ilustrované, ať už fotografií, většinou teda fotografií nebo materiálem, pokud to byly katalogy k výstavám. Já to zrychlení příliš velký necítím. Navíc si dělám korektury textový vlastně sama, protože tu sazbu mám ráda a chci, aby vypadala co nejlíp. A to člověka donutí vlastně se ponořit jak do těch textů, tak do celého vzniku knihy tak hluboko, že vlastně ani ten počítač, bych řekla, neskrátil cestu k vytištění knihy u mě. Za minulého režimu byl předpoklad pro tvorbu v takzvaném svobodném povolání členství ve svazech a práce byla posuzována komisemi. Mohla byste mi popsat, jak tento systém fungoval? Pokud jsem dostala zadání knihy od vydavatele, třeba od Odeonu, tak tam si nakladatel schvaloval návrhy obálek sám i vnitřní úpravu. To nešlo před komise, respektive prošlo to redakční radou nakladatelství. A před komise člověk musel jít s prací, která byla třeba ve spolupráci s architektem, to znamená nápis na obchod, kdy musel člověk předložit návrh. Taky u plakátů, filmových plakátů se chodilo na komisi. A protože jsem většinou předkládala asi 4 nebo 5 návrhů, tak vždycky mezi nimi našli jeden návrh, který prošel. Měla jsem vlastně štěstí, že i v téhle době jsem dostávala velice pěkné zakázky, které šly mimo hlavní proudy propagační grafiky takzvaný. Nedělala jsem reklamy, výstavy, kdy člověk musel být zřejmě poplatem nějaké ideologii. Takže já v tomhle směru měla štěstí a navíc já od roku 73 jsem potom rodila děti, takže vlastně tu práci jsem vždycky dělala, ale ne tak intenzivně jako někteří, kteří šli za velkým výdělkem a za kariéru, ale mě vlastně tohle nikdy moc nezajímalo a řekla jsem si, když udělám za rok 2 dobrý knihy, prýma. A většinou jsem se věnovala dětem v té době vlastně, kdy to bylo nejvíc utažený. Odkud přicházely ty zakázky a jaká byla práce s těma zadavatelema? Byly to nakladatelství a potom to byly galerie. Československý filmový ústav, kde jsem dělala plakáty. A po roce 90 to pak byl pan Kořán v galerii, to tady leží jedna knížka. A nechválně známý Victoria Publishing, která vydala
koženého Victoria Publishing, který vydali podruhý od moderny funkcionalismu. To poprvé vydal Odeon, tuhle knihu. A oni pak udělali ještě znovu další vydání. A v současné době vlastně pro Mladou frontu a pro soukromý vydavatele. A jak máte pocit, že se proměnila ta spolupráce s těmi zadavateli? Je to velký rozdíl v té práci po roce 89? Já si myslím, že vždycky každý nakladatel chtěl, aby tu knihu prodal, kterou vydá. Takže, ale tlak na jistou bulvárnost, myslím, přišel až po roce 90. Ale to pak je otázka toho grafika, zda na takovouhle hru přistoupí nebo ne. A já jsem hodně věcí odmítla, když jsem cítila, že ten tlak bude tak velký a nebudu moc svobodně tu knihu udělat, že jsem odstoupila. Vy jste se stala členkou skupiny Typo Ed. Ta skupina vlastně fungovala od nějakého roku 70, kdy já jsem vstoupila jako členka a bylo to sdružení grafiků, který v té době nám umožnilo pořádat výstavy. V té době, kdy tady nebylo příliš mnoho časopisů, knih o grafice, tak jsme to považovali za dobrou cestu, jak dostat mezi lidi vlastně na názor, nějaký názor formovaný na typografii, knižní grafiku, corporate design, s kterým se vlastně teda začínalo teprve u nás. Vy jste sama potom v 70. letech vyučovala na střední průmyslové škole grafické na Helichovce. Co jste považovala za nejdůležitější těm studentům předat? Myslím si, že jsem se snažila jednak jim dát mnohem větší volnost, ale na druhou stranu jsem po nich žádala, aby byli do hloubky informovaní a aby o těch věcech přemýšleli, pokud se staví kniha. Tak učila jsem je vlastně tomu, co jsem považovala i pro sebe za nějaký pravidla. Navíc jsem se snažila, aby škola umožnila těmto studentům se dostat přes návrhy do výroby, to znamená, účastnili jsme se vlastně soutěží třeba na tapetové papíry, balicí papíry. Vzala jsem je do velkých tiskáren na takový mini exkurze. Jeli jsme na Slovensko do tehdy nejmodernější tiskárny v Martině a spojili jsme to s výletem do Tater. Vlastně jsem se jim snažila předat něco z atmosféry, kterou jsem sama zažila v Londýně. Dokážete si představit, že nějaké vámi upravené knihy by existovaly jako elektronické? Dovedu si představit víceméně všechny knihy, které jsem udělala, že by mohly být elektronické, ale tam jde o to, co vlastně tomu nakladateli asi to přinese. Nebo já si myslím, že dobrá beletrie, dobrý překlady místo v e-knihách mají, protože je víceméně jedno, jestli čtete tlustou knihu z papíru anebo jako e-knihu. Ale obrazové publikace, kde jsou hodnotné fotografie a kdy ta kniha sama o sobě je něčím zvláštní, ať už použitým papírem z druhém tisku, tak tam ta e-kniha to nemůže nikdy dohonit. Všechny moje knihy, na všech mých knihách je vlastně docela dobře vidět, s jakými lidmi jsem se v té době stýkala, protože vždycky tu moji práci hodně ovlivnili. To bych radila, aby si tohle vlastně, i studenti, aby si tohle uvědomili. Dobře postavili sami sebe, aby byli dobrými partnery vlastně a z toho partnerství mohli vytěžit maximum, protože pak ten život dává smysl a hlavně pak vidíte smysl i v té práci, protože tam se vám vlastně skloubí
vlastně ty znalosti, které načerpáte během celého života, ale zároveň k tomu dodáte ještě to něco navíc, bez kterého vlastně žádná lidská činnost vlastně není povýšena nebo nemá ještě ten vyšší smysl, který by měla mít.